Ahoj, já jsem Kserou, vítám vás u dalšího komentovaného replaye. Tentokrát to bude s devítkovým baťákem. Je to stroj, na který se docela jako zapomíná, za stůlek se nehraje. A díky tomu, že v posledním peči dostal desítkový baťák, docela příjemný buff interklipu, který není nějak úplně zásadní, ale je tam ten buff poznat, tak jsem nějak při té příležitosti se dostal i k té devíce a vznikla z toho tady ta bitva. Ještě předtím, než se na tu bitvu podíváme, tak bych jsem chtěl moc krát poděkovat všem, všem členům. Už vás na tomhle kanálu skoro 70. Moc krát vám děkuji za podporu, guys. Moc, fakt moc si dovážím. Pokud byste i někdo, vy, jako z vás chtěli podpořit uh, tento kanál a získat nějaké fajn výhody, můžete tak učinit v popisu videa hnedka v prvním odkazu. Uh, tak, tato bitva. Hmm. Je to bitva na pevnosti bez v desítkách a když jsem tu bitvu jako zapl, tak jsem absolutně jako nečekal, že, že to bude nějaká jako povedená hra. Uh, Tadyhle v této tý bitvě si budete moc všimnout jako docela pěkného positioningu. Já se vám pokusím v tom replay ty pozice, na které jezdím nějak jako vysvětlovat, proč tam jedu a doufám, že něco odkoukáte třeba. Uh, dobrý. Mm. Co se tedy matchmakingu týče, uh, jsou tři devítky na každý straně. Uh, enemy tým má standard AP4, uh, desítkového bata, mm, to není úplně příjemný, protože tenhle ten tak nemá absolutně žádný armor. Standard s hečkami by mohl fakt nepříjemně bolet, pak mají mauze i 7 dvě TDčka. musím dát opatrně, je to přece jenom docela uzavřená mapa, takže uh, nesmím nikam hlou, úplně hloupě net. Najdu si hnedka semka na balkonek, což je taková nejvíc Proflákla uh, pozice, kam prostě chcete tak nějak se vším, co je trošku pohyblivý. Uh, je samozřejmě spekulativní, jestli jestli nejet s pohyblivým tankem, případně na, uh, buď na Mid, anebo uh, do rohu. Já tím, že nám do rohu jeli tři tanky, tak uh, jsem se rozhodl využít ten balkónek, který normálně funguje fakt dobře. Uh, Tuplem se zásobníkem, protože to trošku štěstí, že stihnete dvě rány. Bohužel, uh, Enemy tým tam jaksi nebyl, což, což se mi úplně nehodilo do krámu. A uh, proto jsem se rozhodl zrotovat někam na mid. Uh, já jsem si všiml na té minimapě, že ten enemy tým bude někde hrát u toho midu, tak jsem se rozhodl přijet trošku blíž k tomu midu, aby když tak mohl stresta nějaký tanky. A co se nestalo? Uh, fakt tam jeden na tenmi tapě 4 Takže uh, moje predikce tady vyšla. Odchytávám si tu 5 4 uh, hezky do boku. Mm. Tady škoda, že ta rána nebyl trek, ale to vůbec nevadí, tato už je uh, hezký klip, 5-4-ka uh, Ponerfená, uh, přišla od 900 HPček, tak to má být No, ujíždím uh, Enemy tím rotuje Minimálně teda uh, ten baťák a vidíme tady mauze, takže uh, hnedka tady nějaký rány do boku uh, Druhá rána, mohl jsem střílet teoreticky toho bata, ten baťák tam byl někde uh, trošku nalevo a teďka vidím, že, že prostě se, náš, se ten enemy bat jako, jako, rozjel. já si říkám, tak co bude jako vymýšlet, to nevím. Každopádně já mám skoro přibědej klip a uh, baťák se dostal klipnou na Death Staru. No tak já klipnu toho enemy baťáka. Takže uh, ten baťák je teďka mrtvý, musel bych ho nějak hloupě cinknout, co se nestane. Takže 2200 damage. Uh, první kill, no skoro je už docela pěkně, jako, jako vyhráváme, ale enemy ty má ještě spoustu HP. máš skoro full HP 268, full HP I7, skoro full HP Mauze 74, má taky ještě spoustu HP. Takže já tady opět uh, s trošku štěstí dodžuju ránu uh, od ty E7, nebo respektive on, mě, on on mě myslul. Dal jsem mu jednu ránu a dal jsem si nabíjet. To proto, protože jsem věděl, že nějakou dobu nebudu moc střílet a. V podstatě teď, když přijíždím na tu IS-7, tak už mám skoro dobyto, že mám opět 3 rány, tady se mi zkoušel treknout, což se nepovedlo, uh, povedlo se až teď a třetí rána uh, přijde hnedka v zápětí vykřičníček za 388, uh, náš baťák desítkový dopíná tu sedmici, no a já už mám teda tisíce damage uh, v a fightil jsem jako v podstatě zatím jenom desítky. A objevuje se tady sem se a tady bohužel mě trošičku uh, potrolí dělo, tahle ta rána ještě vyjde, bohužel ta druhá už ne, to se trefil pás a uh, ta třetí taky nějak bohužel neuspěla. Měl jsem štěstí, uh, ta jsem se do mě dala fail hečko, kdyby mě probil, tak mě probije za tisíc, takže, takže díky bohu, že se to nestalo. No a já už mám opět skoro zase nabitý klip a nechci úplně jako nějak píkovat, protože můžu dostat jako fakt hečko dvě a, a, a jsem mrtvej. Uh, ten tank má 30 mm armoru, absolutně jako na ty héčka z ten neskutečný magnet. Uh, povedla se mi tady dát jedna rána do té 74, když ji zabila ta 500 hevina, uh, druhá rána do Mauser, bohužel ta třetí uh, bouncne. Ten tank nemá úplně úplně nejlepší pené, asi um, nějakých 270 něco, teď si nejsem úplně jistý na goldu, což není zas tak strašně moc, ale. Podařilo se mi tady teďka, teďka utočit toho Mouze, 5,5 uh, um, na ho klipuje a mi se tady podaří uh, kill shot na tu myš a uh, tady ještě poslední rána, na tu 268, která tam ještě doplachtí, bohužel ten kill se mi už nepovede. Každopádně je to 5014 damage, uh, v podstatě jenom proti desítkám, za 4 no, čtyři minuty, uh, byl tu vidět ten positioning, jak jsem lítal po té mapě, uh, se zásobníkem, si chcete, nebo se zásebníkovým lightem, i baťáci jsou ideální, tak se snažíte uh, se hrát jako, hrát jako podporu, to znamená, uvedu příklad, uh, jak jsem tady fajtil tu is 7 která fajtila, ne, nevím, prostě ten náš tank, přilícem, pomohl jsem, to stejný, na tom medu s tou to stejný tady teďka na konci, u toho mouse a těch TDček. Takže docela pěkná, zajímavá hra s, dev, s devítkovým baťákem, uh, moc bitev, respektive moc videí. Přemýšlím, že mám jenom jedno video s devítkovým batem a to je stará recenze, takže uh, nějaký content s devítkovým batem rozhodně jako nezamrzí, myslím. <coughs> byl to pěkný Mko, uh, byl to High caliber, docela příjemný Base, base XP, skoro 15. Ten enemy team byla jako zoufalá tragédie, takže uh, to samozřejmě taky jako pomohlo této tý bitvě. Skoro perfektní efektivita střelby jenom jedna rána tam nějak nevyšla. Uh, 500, uh, asi tady nějaký a, a tak. Tak jo, uh, to by byl teda devítkový baťák. Mm, rozhodně se teďka linie na bata vyplatí, protože desítkový baťák je fakt hodně pobafovaný. Při nějakou dobou dostal uh, buff průchodnosti terénem, dostal buff uh, Gun Handlingu a teďka ještě uh, Interclip. A celá ta linie je na bata, jako myslím, velmi v pohodě. Pokud přemýšlíte, jak bata, tak se můžete podívat na uh, záznam streamu z těch linie na Baťáka, kde se dozvíte, myslím, všechno potřebné o uh, těch tancích v linii právě na bata. Tak jo, moc krát děkuji za, za sledování, budu moc rád, když mi do komentářů napíšete, co si myslíte o Baťákovi. Uh, a nezbývá nic jiného, než, než mám poděkovat za to, že jste koukali a uvidíme se u nějakého dalšího videa nebo streamu. Zadně se mějte moc pěkně a ahoj.